Krásný pozdní večer. Je tady Pánský klub, je tady Lucie Koněříková. Vítám vás. Dnes jsme přijeli na hokejový stadion Pražské Slavie do Edenu a jestli si myslíte, že když máme venku ten červenec, tak se trochu schladíte, pánové, je mi líto. V následujících 20 minutách se totiž podle mého rozehřejete jako v Itálii. Dnes večer půjde opravdu do tuhého, tak abych to zvládla pomáhat s komentářem, mi budou viceprezident České asociace ultimátních zápasů Míla Jedlička a můj kolega Milan Dočekal. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. No a já hned na úvod divákům prozradím, co je dnes vlastně čeká. Celkem 11 zápasů v Ultimate Fighting, které se poprvé v České republice, konkrétně na zimním stadionu Pražské Slavie, konaly ve speciální kleci. 4 ultimáty byly vložené a těch zbylých 7 bylo součástí velké osmičkové pyramidy, na jímž vrcholu čekala na vítěze 100 000 prémie. Po slavnostním příjezdu borců v tmavých limuzínách vidíte předání exkluzivní promoterské licence, takže už můžeme rovnou do boje. Pojďme tedy do klece na první zápas 100 000 pyramidy. V něm se představili Josef Žák z Universal Fighters Praha a Lukáš Pils z Judo Sambo. Oba borci, stejně jako všichni ostatní účastníci pyramidy, vážili maximálně 85 kg. Pro vaši orientaci, Josef Žák je v červeném, jeho soupeř Lukáš Pils zápasí v černém. Mílo, prozraďte divákům, kdo se vlastně mohl zúčastnit. V tomto večeru mohli nastoupit borci ze všech stylů, protože jak už ze samotného názvu Valetudo, respektive kdo z koho vyplývá, je to vlastně srovnání stylů, kde proti sobě může nastoupit karatista, boxer, judista, sambo nebo tajský boxer. A právě z toho si potom můžete udělat obrázek, který styl by mohl vyhovovat vám, který se vám víc líbil, který styl je účinnější, ale je třeba vždycky myslet na to, že vždycky proti sobě stojí člověk proti člověku a nikoli styl proti stylu. Mílo, prozraďte nám, kdo v tomto zápase proti sobě nastoupil. Teda víme, že to byl Josef Žák, a jen doplním, že ten má za sebou 5 zápasů a Lukáš Pils, ten pro něj to byl premiérový zápas, ale v jakém stylu proti sobě nastoupili? Takže proti sobě nastoupil Josef Žák, který je zápasník, který ale u Petra Macháčka se dneska už soustředí pouze na valetudo. No a Lukáš Pils je judista, který vlastně dělá ještě sambo, což je podobné tomu zápasu valetudo. No a tady už máme závěr prvního zápasu, ve kterém zvítězil zápasník nad judistou. Takže vítězem a tedy i prvním semifinalistou se stal Josef Žák, Universal Fighters Praha. Druhý souboj Noci gladiátorů obstarali Roman Vanický z Týniště a opavský Pavel Petrásek. Pro tohoto byl první zápas ultimátní kariéry. Naopak Roman Vanický nastoupil už ke svému 5. fajtu. V tomto duelu zkušenějšího Romana Vanického poznáte podle modrých kraťasů. Mílo, prozraďte, co je to vůbec ultimátní zápas, jaká pravidla obnáší? Ultimátní zápas, respektive tohoto byl večer valetudo, což je velice příbuzné těm ultimátním zápasům. Když řeknu jenom zkráceně pravidla, tak zakázané techniky jsou tlaky do očí, kopy do genitálií a takzvaný fish hook, což je trhání úst nebo nosu. Jinak všechno je povoleno. Mílo, několikrát už jsme tady ty ultimátní zápasy našim divákům nabídli, ale dnes je to poprvé v kleci. Co vás přimělo k tomu, že ty zápasy pořádáte? Říkáte tomu oktagon, tuším nějak? No, byl to náš takový malej sen, protože samozřejmě tyhle zápasy probíhají z důvodu bezpečnosti v Americe v kleci. Je to proto, aby borci nevypadávali, aby se vlastně nekazila nebo netrhala technika. Jedna klec ještě v Rusku, no a my jsme vlastně, dá se říct, v Evropě druhým národem, který vlastně vlastní tuto klec. Je to především z důvodu bezpečnosti, no, a regulérnosti toho zápasu. A nevadí divákům ten plot, přes který musí koukat? Určitě na nic jsem neslyšel a navíc si můžou vychutnat celý zápas bez zbytečného přerušování. Já už vám tady skočím do toho vašeho dialogu, protože máme tady konec. Druhým postupujícím do semifinále se stal Roman Vanický. Dnes máme poprvé klec. Jsou nějaká nová pravidla, která jsou přímo uměrná ve spojitosti s tím, že tam je ta klec? Takže ta klec je to takový, řekl bych, o něco bezpečnější, protože vlastně ten borec nemůže z toho ringu vypadnout, jak se stalo třeba v Pardubicích, když je to nějaká váhově nižší kategorie, tak ten borec mezi těma prohlazama může proklouznout. Takže tady je to, bych řekl, bezpečnější v tomhle směru. Další jediná změna vlastně oproti tomu ringu je taková, že v tom ringu se dodržuje to, aby ten borec nepoužíval ten provaz k nějakým chmatům, třeba ke škrcení nebo k nějakým speciálním chmatům, který si nacvičí. Takže to je zakázaný, musí se na to dávat pozor. Když to v té kleci, tam se to nedá praktikovat, takže tam vlastně je to o to jednodušší pro nás.
No a je před námi první semifinále mezi Josefem Žákem a Romanem Vanickým. Opakuji, že Josef Žák zápasí za Universal Fighters Praha a Roman Vanický reprezentuje Týniště. Pro orientaci ještě doplním, že Josef Žák je borec, který je teď zády k vám. Styl Josefa Žáka už známe, ale mě by zajímal styl Romana Vanického. No tak Roman Vanický to je boxer, který vlastně se orientuje ještě na judo, ale dá se říct, že jsou tam vidět i prvky thajského boxu v podobě low kicků, těch nízkých kopů. Ale to je zřetelné vlastně i u Josefa Žáka. A vlastně zde můžeme vidět rozdílné techniky. No, prostě Josef Žák jde na to tím svým zápasnickým způsobem, jako jsou ty křížové hody převážně, držení v tom téčku. No teď vám do toho, pánové, musím skočit zase já. Já jsem si všimla, že Romanovi vypadly chrániče na zuby. Jak to, že bojuje dál? No, protože je nasazená technika a kdyby se to kvůli tomu přerušilo, samozřejmě, tak Pepa Žák by přišel o dobrou pozici. Takže ty chránče se nasadí, až se přeruší zápas, pokud k tomu dojde. No, teďka by zase mohl přijít o zuby. Já, jak sami vidíte, Roman Vanický je zkušený borec a já myslím, že to ukočíruje. No, já divákům naopak prozradím, že neukočíroval, protože v tomhle zápase nakonec prohrál. Bylo tam i dost krve, vidíte, že jeho soupeř měl celé stehno. Ano, sice prohrál, ale byl to opravdu, škoda, že jste nemohli vidět celý zápas, protože to byl jeden z nejhezčích zápasů celého večera, kdy oba borci střídali neuvěřitelnou škálu celý technik, ale nakonec štěstí se přiklonilo Pepovi Žákovi. A máme před sebou první vložený zápas, ve kterém si to ve váze do 65 kg rozdal Zdeněk Miller z Panthers klubu Chomutov s Danielem Bartákem z pražského Pentagymu. Zdeněk Miller zápasí v černém, Daniel Barták pak v modrém. Mílo, Daniel je váš svěřenec. S jakou technikou nastoupil do zápasu? Vlastně technika, ta příprava na ty zápasy je neustále stejná. My vycházíme z takového modifikovaného Wing Chunu, který je přizpůsoben pravidlům valetu do. Je obohacen vlastně technikami na zemi a jde o to rychle se dostat na zem a tam vlastně celý zápas ukončit, což se nakonec podařilo. Jak se borci připravují na samotný zápas? Je vidět, že je to opravdu drsné, vidíme ty pěsti. Jede se natvrdo při tréninku? Při tréninku se jede natvrdo samozřejmě, ale v maximálně možné míře a tak, aby se borci nezranili. Proto taky je důležité, kolik má borec za sebou zápasů, protože toho dělá vlastně tím zkušeným. Protože až v tom zápase vlastně se jede úplně naplno. Mílo, vy už jste prozradil divákům, že Dan Barták, který váš svěřenec, vyhrál, ale prozraďte jim také díky čemu, nebo na jakou techniku, na co? No, Dan chviličku váhal, ale pak se mu podařilo kop kolem do hlavy, tady jste ho mohli vidět. Následné vlastně přeskočení do této vítězné pozice a tady vlastně nepříjemným tlakem ho uškrtil. Tady vidíme vaše poslední instrukce před závěrem zápasu. A obrovská radost teda. Takže úspěšnějším byl nakonec svěřenec Míly Jedličky Daniel Barták a vyměňme na chvíli tvrdé rány za zpěv, o který se na Slávii starala Veronika Jánská. Veronika Jánská dnešní večer zpestřila svým zpěvem a tak se ptám, Veroniko, jaký máš názor na tento sport? Tak moc se mi to nelíbí, musím přiznat, že nejsem vyznavač tohoto sportu. A co borci, prohlídla jsi si je? Já jsem tu od rána, takže jsem měla možnost zvednout úplně všichni. Jsou pěkný. A znovu pojďme do klece. Druhé vložené klání večera proti sobě svedlo Michala Čáneckého a Slováka Františka Vanča. Tentokrát šlo o souboj ve váhové kategorii do 95 kg. To byli pořádní borci. Mílo, prozraďte, jak se takový zápas vlastně ukončuje? Oni nastupují s takovým zápalem, že si nechtějí určitě přiznat, že prohrávají. Jak se to tady ukončuje? To zakončení může být několikeré. Takový to základní je, že se borec vlastně sám vzdá. Pak zde může být vzdání, které zápas ukončí rozhodčí díky nějaké nepovolené technice nebo kvůli zranění. A to je vlastně všechno. Já ještě divákům upřesním, že Michal Čánecký zápasí v černých chlastákách a jeho soupeř Slovák František Vančo v červených trenírkách. A jak rozhodčí pozná, že má zasáhnout? My jsme si mohli všimnout, že opravdu hned po začátku už z borců tak trošku cáká krev. Jak se rozezná, že ten borec opravdu nemůže a že se musí zasáhnout? No tak ten rozhodčí samozřejmě musí být zkušený. Jsou tam dva rozhodčí, jeden na straně, jeden je v ringu. A tam většinou, pokud jde o krev, tak se jedná buď o trošku bouchnutý nos nebo natržené obočí. A
tam skutečně není důvod, aby se ten zápas ukončil. Samozřejmě ten rozhodčí to bedlivě sleduje a kdyby viděl, že to krvácení je delší, což jsme mohli i vidět, tak ten zápas samozřejmě přeruší a toto rozhodnutí pak nechá na lékaři. No a tady už rozhodčí zápas ukončil, vítězem se nakonec stal slovenský reprezentant František Vančo. A jsme u druhé půlky pyramidy, v ní jako první změřili síly Jaroslav Jurásek ze Svitav s Martinem Zemanem z Týniště. Znovu připomínám, že oba aktéři vážili maximálně 85 kilo. Jinak Jaroslav Jurásek, pro něj to byl druhý zápas kariéry, naopak Martin Zeman, ten se v ringu představil vůbec poprvé. Ten měl smůlu, protože minule v Pardubicích měl nastoupit, ale bohužel mu nepřijel soupeř, takže tady si to mohl částečně vynahradit. Mílo, mě by zajímalo, jak ta pyramida vznikla. Je to losováno nebo je to nasazováno pořadateli? Ne, je to nasazováno, protože v dnešní době už jsou borci, kteří mají třeba 5 nebo 6 zápasů, a takže je to vlastně podobné jako v tenise. A není pro borce taková nevýhoda, když chytnou zrovna hned první zápas velmi dlouhý a náročný, zatímco třeba borec jiný ukončí zápas velmi rychle? Samozřejmě je to nevýhoda, ale záleží na těch borcích, že jo, samozřejmě jakým způsobem přistupují k tréninku, kolik mají natrénováno, a samozřejmě to štěstí ve sportu je, platí všeobecně. A pokud bychom si řekli něco k zápasu, tak spousta lidí říkali třeba, že ty rány jsou slabý, že jim připadají slabý, ale já musím všechny ubezpečit, že samozřejmě po nějakém čase ty rány slábnou všeobecně u každého, to není, že by se borci nějakým způsobem šetřili. Tady vlastně vidíte, jak se mu podařilo nasadit škrcení, otázka, jestli to dotáhne do zdárného konce. Ale vypadá to, že by mohl, no a borec už toho má plný brejle a teď zaklepal. Takže do dalšího kola tedy bez problémů postoupil nováček Martin Zeman, který vyhrál svůj vůbec první zápas. No a ještě jednou rozhovor s rozhodčím. Na co koukáte? Jasně, takže rozhodčí, který je mimo ring, vlastně musí hlídat, aby ty borci, kteří se tam vlastně perou, nepoužívali zakázané techniky, což je teda třeba dloubání do očí, tahání prostě za uši, do nosních dírek nesmí strkat, prostě samozřejmě takovýhle zákazní věci, který ten ringový rozhodčí, jelikož stojí a může být otočený na druhou stranu, nemůže vidět. Takže to vlastně dělá ten rozhodčí, co je venku, a snaží se prostě, aby nedošlo ke zbytečným zraněním. Samozřejmě dává posunkama rozhodčímu hlavnímu, který je v ringu, najevo, co se vlastně děje, jestli je všechno v pořádku, po případě uděluje minus body, který vlastně jsou takový varováním pro toho zápasníka, že udělal nějakou chybu. O tom, kdo se stane semifinálovým soupeřem Martina Zemana, rozhodl tento souboj dalšího nováčka Marcela Štěpánka z Hradce Králové s Ladislavem Žákem z Universal Fighters Praha. Pro vás u obrazovek ještě jednou, Ladislav Žák zápasí v modrém, jeho soupeř Marcel Štěpánek ve fialovém. Ladislav Žák je bratr Josefa Žáka. Mílo, oni jsou záměrně takhle v pyramidě rozestavěni proti sobě velmi vzdáleně, protože Josef vlastně zápasil v prvním zápasu a Ladislav až teď. Ano, tak jak jsem říkal, šlo o nasazení, protože patří vlastně, bratři Žákové patří k těm špičkám valetu do u nás, takže každý byl zařazen do jiné části té pyramidy a uvidíme, jestli se tam potkají. Jinak Láďa je vlastně taky zápasník a uvidíme, jak se vypořádá se svým soupeřem. Tady vidíte, že dlouhé vlasy jsou poměrně nevýhoda. Ale mně se líbí. Já musím doplnit, že už tím vlastně prozradím, že Marcel Štěpánek tento zápas prohrál, že nevýhodou je i taková ta svalová hmota. On sice, když nastoupil, tak vypadal opravdu v uvozovkách brutálně, takový ohromný, ale ta salová hmota mu moc nepomohla. Samozřejmě, tam jde především o techniku, o to, jak je člověk natrénovaný, vypraný, a ta svalová hmota pro ty bojové umění příliš nepřispívá. Já myslím, že se Láďa řídil tím, já mám svaly, ty máš čáry. No a tady už vidíme zdání, takže zdáním Martin Štěpánek rozhodl o tom, že ve druhém semifinále Velké pyramidy Noci gladiátorů proti sobě nastoupí právě Štěpánkův přemožitel Ladislav Žák a Martin Zeman. Tady opakuji, že Ladislav Žák zápasí opět v modrém a jeho soupeř Martin Zeman v černém. Toto semifinále, myslím, bylo velmi zajímavé v tom, že pokud se podaří Ladislavovi vyhrát, utká se potom ve finále o 100 000 se svým bratrem. No a tady už vidíme Láďu, jak se připravuje k hodu. Tadyhle se mu to krásně povedlo. Je třeba ocenit krásnou práci na zemi.
Tohle je ovšem velmi nebezpečná technika. Tady se musím přiznat, že kouč si myslím, že měl zastavit ten zápas, protože tady už hrozí velké nebezpečí toho, že by se skutečně mohlo něco stát. Říkáte, Mílo, kouč, proč to neukončí rozhodčí? Rozhodčí, no, protože zase, že jo, je to na zvážení rozhodčí, pravděpodobně mu to nepřipadalo až tak, protože ten to viděl samozřejmě nejlíp, nepřipadalo mu to až tak aktuální. Ale nakonec tady vlastně Láďovi se podařilo dostat za jeho záda a tady sami uvidíte, že ten zápas už nebude trvat dlouho, no. Ale skutečně, jak říkám, tohleto je chyba kouče, tady už bylo čekání na nic. To bylo čekání na zázrak. No já musím přiznat, že ti borci mají opravdu velkou kuráž, protože já osobně bych už tuhle chvíli zdával. No, konec konců Martin Zeman tak činí právě teď. Takže poměrně jasně vyhrál Syřenec Petra Macháčka Ladislav Žáka, to znamenalo, že finále Pyramidy bude čistě rodinnou záležitostí. Teď nás čeká třetí vložený zápas večera, jehož aktéry byly ve váze nad 95 kg ukrajinský Tomáš Rediak a Pavel Brát. No a na tento zápas já jsem se osobně těšil, protože Tomáš Rediak je borec, který má již za sebou dva zápasy na Ukrajině, taktéž v kleci, a Pavel Brat je, kromě toho, že zápasil, dělá ligu, tak je mistr Evropy v silovém trojboji. Já jen pro orientaci doplním, že Brat je ten holohlavý zápasník a Rediak je ten s tou hustější pokrývkou hlavy. Borci jsou takový mohutní, já nevím, nevyhrává tady opravdu ten víc udělaný? Ne, je to otázka techniky a tady se sami můžete přesvědčit, že toto je hodně patová pozice pro Pavla Bráta a uvidíme, jak se to vyvine dál. No já prozradím, tady už to vidíte, po necelých třech minutách se totiž pro naprostou převahu z výhry mohl radovat Tomáš Rediak. Do ringu přiletěl ručník a ten tento zápas rozhodl. Poslední čtvrtý vložený zápas v pražském Edenu obstarali Martin Scholz, Universal Fighter z Praha a Sergej Chomutovský. Jednalo se o fight ve váze do 75 kg. A já musím říct, že tenhle ten zápas patřil k vrcholům celého večera a to, co oba borci předvedli, tak nemělo obdoby, to jsem ještě v životě neviděl. No já zase divákům jenom doplním pro orientaci, že Scholz zápasí v černém, jeho soupeř Chomutovský má ty elastiáky s tím žlutým pruhem. Liší se nějak styl Sergeje z Běloruska od stylu Martina? Ano, rapidně. Sami to pak diváci mohou vidět, protože Sergej to je běloruský mistr sportu ve volném zápase. A kdežto Martin Scholz, to už je, dá se jít, zkušený borec ze Vale Tudo, ale jinak trénuje u Petra Macháčka, jeho hlavním vlastně bojovým sportem je thajský box. To, co borci opravdu šli úplně, dá se jít, za hranice svých možností. No já musím doplnit, že ten zápas v Edenu byl několikrát přerušován. Oba borci, když skončili po těch několika desítkách minut, tak byli oba docela zmordovaní. Byla tam nejedna velká boule. De facto já si myslím, že my můžeme prozradit, že teda prohrál Sergej Chomutovský, ale vlastně prohrál z důvodu toho, že když se nastupovalo do třetího prodloužení, což je vlastně konečná potom fáze toho zápasu, tak nenastoupil pro totální prostě únavu. Tady se skutečně ukázala ta fyzická připravenost Martina Scholze. No a teď si vemte, kdybyste je nominovali do Pyramidy a museli by ještě bojovat dál, to by vůbec nešlo. Ano, no tak tam samozřejmě by to byla obrovská, ale obrovská nevýhoda. I když ty borci, když jsou opravdu dobře trénovaní a jsou technicky na tom dobře, tak dá se, ale je to opravdu velká nevýhoda. Tady vidíte, že borci malou úplně z posledního, ale kdybyste viděli opravdu celý zápas, tak by se nikdo nedivil. No tady ho sami můžete vidět, ta vyčerpanost je opravdu veliká. Po dlouhém a dramatickém souboji se tedy vítězem nakonec stal Martin Scholz. A je před námi poslední duel večera v finále velké osmičkové Pyramidy, které proti sobě mělo postavit bratry Žáky. Zdůrazňuji mělo, souboj se totiž nekonal, protože Josef Žák pro zranění ze semifinále musel svému bratrovi Ladislavovi zdát. Vítězem a majitelem 100 000 korunového šeku se tedy nakonec stal Ladislav Žák. No, myslím, že toto rozhodnutí nejvíc potěšilo maminku Žákovou, protože bojovat se nemuselo a navíc chlapci přinesli domů 100 000 korun, což si myslím, že není zrovna málo. Takže pohledem na šťastné bratry se loučíme, protože tímto byla Noc gladiátorů dovršena. Já děkuji mým spolukomentátorům Milanovi Dočekalovi a Mílovi Jedličkovi. Naschle. Naschledanou, dobrou noc.
Tak co pánové, jestli pak jste se náležitě zapotili? No máte pravdu, byla to trochu drsnější, ale já si myslím zase, že zajímavější podívaná. Já se na vás budu těšit příští týden v pánském klubu, tak si tu krásnou dlouhou letní noc užijte a hezký večer.